Ahoj, z modré trasy, když naposledy tam. Vítám vás u dalšího nového letního vlogu na vrchol Černá hora přes Černý důl a pak zpátky do Lučin. Takže dneska to bude jenom okolo 13-14 km, jenom dneska odpočinkový. Většinou ultra treky, tak ultra light treky, tak většinou v neděli, a dneska poprvé na ultra light v Krkonoších a vůbec nějaký vrchol v Krkonoších. Jinak dneska je opravdu nádherně. Dneska snad už bude výhledu oproti těm předchozím, nebo spíš včerejšku. Těším se, protože na Černé hoře jsem byl už naposledy, už je to několik let, asi 5 let, asi zpátky. Dobrý. Ahoj, konečně z vrcholu a rozhledny Černá hora, 1300 metrů. První výškový bod, druhý nejvyšší bod týdne, když počítám jenom sněžku a tohle. Viděli jste, co je konkrétně vidět, když je opravdu jasno. Poprvé na ultralight, nevím kolik, po kolikátý, to od toho mám popisky a vlastně kroniku jsem nechal doma, protože chtěl jsem to mít na ultralight. To vždycky pro příště, potom se kouknu, kolikrát mám nějaký vrchol. Snížku si pamatuju 6x a mám dojem, že asi tady ten vrchol už svým způsobem dotahuje. Možná, kdo ví. Za malou chvíli si dám oběd. A jinak aspoň vím přesně, že mám už i s tímhletím vrcholem 29. vůbec celkově nějaký zdolání a 116. nad 1000 metrů. Ale poprvé vlastně vrchol nějaký na ultralight v Krkonoších. Jen 7 kilo bez 8 gramů. Což je zase skoro nejtěžší vůbec, co jsem kdy měl jako nějakou zátěž na ultralight. Skoro. Zdá se, že nejmenší úsek v dějinách Krkonoš a túry v Krkonoších, tak tohle je asi nejkratší možná, kdo ví. Ale každopádně je hodně brzo, nebo chtěl jsem stejně okolo 10. teď je už okolo 4 hodinách a i tak nějakých hodin přestávka, takže těch celých 14 za nějakých přibližně tak 3 hodiny asi, což není tak špatný za těch 1300 dneska. Bylo to parádní, ještě kousek na Studniční horu. Tam moc naproti je ten vysílač Černé hory a už jediný, co bude, tak je poskládat týdenní vlog ještě z dneška, to je vše. A jako vždy, vždycky na začátku měsíce, tak bude takovýto zážitkové video s těmi nejlepšími
místy, kde jsem byl. Takže mějte se krásně a zase zítra, posledního dne, pátého dne vůbec pobytu v Krkonoších a zároveň cesta zpět do Plzně. Tak ahoj. Thank you.